Ahoj, ahoj, já jsem Tomáš Lukáš a dneska bych se chtěl s váma bavit na téma schody úspěchu. Co to jsou schody úspěchu? Nad tím tématem jsem přemýšlel a říkal jsem si, už jsem to tady možná i několikrát zmiňoval v podobné formě nebo v nějakém živém vysílání jsem to zmiňoval. A jak to vnímám já a můj názor na to, co to jsou ty schody úspěchu, po kterých každý z nás jdeme. A souvisí to jak v práci, s naší kariérou, s našima snama, cílema, ale samozřejmě i s postavou a v tom zdravým životním stylu, potažmo i fitness stylu, to, jak třeba vypadáme a jak se dostáváme postupně do těch, vlastně těch cílů, které tam vždycky na konci na těch schodech jsou. Schody úspěchu jsou vlastně o tom, že se rozhodneme vydat na tu cestu. Vydáme se trochu do toho kopce, do těch schodů. A teďka vlastně jsme někde na nějakém schodu, který nevíme, jak je dlouhý, ale víme, že tam zase bude o kousíček schod nahoru a my se zase přiblížíme blíž k tomu našemu cílu. Takhle si to představuji já. Takže my se můžeme někde nacházet na nějakém schodu. Tady je ten cíl, tady jsme třeba my, nebo už jsme tady a ten schod je různě dlouhý. A většina lidí, tak jak to vnímám, tak prostě nevytrvají, aby se dostali dál na další stupeň, na další pomyslný schod a více přiblížili k tomu cílu. Protože si právě myslí, že je to snadný, hledají nějakou zkratku, jak ty schody obejít, jak je přeskočit a vlastně vyzrát nad tím, ale ono to vlastně jako nejde. Každý z nás si musí projít nějakou cestu. Jestli ty schody jsou delší, jestli ta cesta je delší k tomu cíli, anebo je to kratší a ty schody jsou třeba i menší, nejsou tak vysoký, tak složitý, tak náročný, to vám nedokážu říct. Ani já to nevím, ani vy to možná nevíte. Ale důležitý je vědět vždycky, kam se chci dostat. A když budete někde tady, na té cestě, k tomu cíli, nahoru, vystoupat ty schody pomyslný, tak si vždycky říkejte, už někde jsem na té cestě. Nejsem úplně dole, protože už jsem se vydal. A i když je to těžký, jste třeba zaseknutý v jednom bodu, říkáte si, ty měsíc, dva, stagnuju, neposouvám se, nějak tak to nejde, tak hlavně nepřestávejte. Protože přestanete, sejdete zase jakoby o ten stupínek níž, anebo se dostanete až na začátek. Když to převedu na cvičení, když to převedu na postavu, na nějaký zdravý životní styl a fitness, tak si to představte, že cvičíte půl roku, někam jste vystoupali, nejste ještě úplně tam, kde byste chtěli třeba být v tom cíli. A teďka se zastavíte a přestanete cvičit a postupně zase upadáte dolů a budete se zase vracet ze začátku a o to bude samozřejmě složitější. Nikde není psáno, že tu cestu, kterou jste ušli částečnou, že by byla znova tak složitá. To ne, protože už jste nabrali nějaké zkušenosti a nedostali jste se až úplně nahoru. Takže vy můžete rychleji se dostat tam, kde jste skončili, to jo, to je pravda, ale pořád máte před sebou ještě nějaký úsek, který potřebujete absolvovat, potřebujete získat zkušenosti, potřebujete se něco naučit, potřebujete se v něčem posunout, něčím si projít, tak abyste se k tomu cíli co nejblíž přiblížili, případně ten cíl dosahli a už zatím máte nastavený nějaký další cíl, další pomyslný schody úspěchu. Napište mi, co si o tom myslíte a jestli máte nějaký takovýhle schody úspěchu, jestli vůbec víte, kam v tom životě směřujete, kam se chcete dostat, kde jsou ty vaše sny, cíle, plány. Můj dlouhodobý cíl, plán a sen je mít vlastní fitko. To křičím do světa možná 3, 4, 5 let. Postupně vím, že se k tomu přibližuju. Dělám proto všechno tak, aby se mi to splnilo. A kdybych se teďka na to vykašlal, vrátím se úplně na začátek a toho cíle nejspíš buď nedosáhnu, anebo si to prodloužím ještě o kus dál. To je třeba můj příklad. Zároveň mám cíle cítit se dobře, udržovat se, být fit, hlídat si nějakou kondici, hlídat si pozitivní myšlení, abych nepadal do nějakých depek, neměl jsem zkaženou náladu, měl jsem dost energie, jo, takže možná to z toho videa trošku cítíte. Tak to jsou třeba konkrétně moje plány, sny, cíle, které já mám. A mě zajímá, napište mi, jestli je víte vy.
jaký máte vy ten cíl, jaký máte schody úspěchu a jestli jste se na ně už vydali a kde se třeba přibližně myslíte nacházíte, jestli už jste třeba v půlce nebo na začátku, nebo už jste skoro u toho vašeho cíle, protože ten cíl, když si splníme a odškrtneme si ho, jo, splněno a máme nastavený další, mám tady vedle sebe tabuli, kam si píšu ty cíle a postupnýma kručkama si je vlastně rozděluju, to bychom mohli rozebrat v nějakým dalším videu. A když si to splníte, tak vlastně jste šťastní. A máte takový ten pocit, jo, ten život prostě stojí za to. Dává vám to tu energii, to, co do toho vkládáte, se vám vlastně vrací. A vy to vidíte tady v té realitě kolem nás. Já doufám, že se tady vytvoří nějaká diskuze, že to pozdílíte, pošlete třeba lidem, kteří taky mají, nebo chtěli by mít svoje sny, cíle, ale mají tam pořád nějaký takový to, proč bych to šel, je to daleká cesta, je těch schodů moc, nedokážu to a tak dále. Zkuste jim to poslat, protože já věřím tomu, že co si nastavíte, to se vám splní, když si zatím jdete. Já jsem toho reálný příklad, mně se vždycky všechno tak nějak splnilo. Neříkám, že na 100%, něco víc, něco míň, ale dalo se to, nebo jsem se k tomu velice, velice přiblížil. Já vám děkuju, nebudu to zdržovat, já jsem Tomáš Lukáš, můžete sledovat i Instagram, kde je pravidelně spoustu novinek a nejčerstvějších věcí, samozřejmě můžete odebírat, pokud ještě nejste odběratelem tohohle kanálu a zapnout zvoneček, aby vám příští video neuniklo. Děkuju a těším se zase příště. Ahoj.